Máme francouzský týden a k Francii určitě neodmyslitelně patří jak kozí sýr, tak odpalované těsto. A já vám dnes ukážu, jak tyto dvě výborné suroviny propojit. Nejprve si připravíme odpalované těsto, na které budu potřebovat máslo. Přiliju vodu a nechám máslo rozehřát a v podstatě tak jakoby, nedá se říct, že smíchat s vodou, to se nespojí, ale je potřeba vodu zahřát a máslo rozpustit. Mezitím si přidám do mouky špetku soli. Se solí buďte opravdu opatrní, protože to odpalované těsto, jak je tenké a pokud dáte soli hodně, tak je to hnedka hodně znát. A já teď přisypu mouku a vymíchám si těsto. Tohle těsto je ideální dělat právě na nějakém nepřilnavém povrchu. Takže buď to takováhle pánvička nebo nějaký rendlík s nepřilnavým povrchem. Ono je v podstatě potřeba to těsto jenom spojit. Ono nikdy nezůstane jakoby v jednom tvaru. Takže spíš jde o to, aby se spojilo. A vlastně v momentě, kdy už se dá tím těstem takhle jakoby hýbat, tak se může z pánvičky sundat. Já si těsto přendám do skleněné mističky, aby mi rychleji vychladlo, protože do těsta potom budu přidávat celá vajíčka. A pokud byste vajíčka dali v téhle fázi, tak oni se vám v podstatě uvaří. Takže těsto je potřeba nechat vychladnout a pak míchám vajíčka. Schladlé těsto si přendám do větší mísy a přidám vajíčka. A vmíchám je dovnitř. A vidíte sami, těsto zhoustlo, má naprosto správnou konzistenci. Já si přendám část těsta do sáčku, na konci mám širokou špičku. Přehnu si sáček a já teď nastříkám banánky na plech s pečícím papírem. Tak je potřeba to stříkat dál od sebe, těsto nabyde. Těsto mám na plechu. Dám do trouby, kterou jsem si předehřála na 170 stupňů a budu péct asi 20 minut. Upečené banánky nechám vychladnout a připravím si krém. Na ten budu potřebovat kozí sýr. Mám tady 4 válečky, přendám je do mísy. K ním přidám 1 až 2 lžíce cukru. Ten sýr je trošičku slaný a já dávám cukru jen tak trochu, protože mám ráda kombinaci sladkého a slaného. Pokud máte radši sladší, přidejte cukr. Mám smícháno a přidám smetanu. Krém mám hotový, přendám ho do misky a dám ho na chvilinku do ledničky. Krém tuhne v ledničce a já si připravím karamel. Na ten budu samozřejmě potřebovat cukr, trochu másla a smetanu. Cukr dám na pánvičku a nechám skaramelizovat. Tak, cukr karamelizuje a teď přidám máslo. Chvilinku odstavím z ohně a teď přidám horkou smetanu. Smíchám důkladně dohromady a vznikne mi krásně vonavá karamelová poleva. Tak nechám na pánvičce, aby nestuhla. Já jsem si krém přendala do sáčku. Vezmu si banánky, opatrně je rozpůlím. Ideální na to je zoubkovatý nůž. Banánky otevřu. Do každého banánku dám trochu karamelu. Takhle hezky dovnitř. Nastříkám krém. Banánky přiklopím. A ještě poliju karamelem takhle trochu nahoře. Pokud vám karamel stuhne a nepůjde roztírat, tak ho dejte na chvilinku na oheň. On se zahřeje a pak s ním půjde zase dál pracovat. Ale já nechci, aby mi stékal, takže mě tahle konzistence naprosto vyhovuje. Banánky nádherně voní a já věřím, že si na nich pochutnáte.